Dobrý den, já vás vítám na řadí online a dneska tady mám multifunkční frézu od Maflu. Tohle to je konkrétní verze na sádrokarton, ale jinak ta mašinka se dělá ještě ve dvou dalších verzích. Jedna je určená na dřevo a druhá je, nebo třetí je určená potom na alubond, na hliníkový takový ty reklamní panely. Ta mašina jako taková se v něčem neliší, ale liší se nástroje. Když koupíte tu verzi a v obsah balení. Když koupíte tuhle tu verzi na sádrokarton, tak když si to hned ukážem, tak tam dostáváte takovouhle 90 stupňovou frézu na frézování sádrokartonu a je to o tom, abyste udělali u toho sádrokartonu 45 stupňů, což si za chvilku ukážeme. Když to koupíte na dřevo, tak je tam nastavitelná fréza do šířky a rovná a u té mašiny ještě vodící kapovací lišta. Když to koupíte na hliník, na ten alubond, tak je tam nástroj na hliník, který teda vypadá trošičku jinak, protože nemá výměný destičky, ale je svařovaný jako na tvrdo. Tady u této frézy na ten sádrokarton jsou ty destičky výměný, jdou povotáčet, takže to je docela výhoda u tohohle stroje, že ten spotřebák není tak drahý a ty destičky vydrží relativně dlouho. Jdem si asi rovnou ukázat, jak to funguje v tom sádrokartonu. Já to takhle zavřu. A tady ještě je klasická vodící lišta, ta u toho není, ta se jako k té mašince dokupuje. U toho sádroši určitě doporučuji používat, protože prostě ta pila, nebo ta fréza potom jede jako po kolejích. A je tady potřeba nastavit přesnou hloubku frézování, abyste vyfrézovali drážku, ale nepoškodili ten papír. Já to teďko vyzkouším, uvidíme, jestli to mám dobře nastavený, po případě to odladíme. Ta hloubka se ladí tady na hrubo, tady vlastně když zmáčknu, tak můžu popondovat na hrubo. A to takhle zkusím tu desítku. A tady ještě můžete potom po desetince, jo, imbusem, který tady u té pily je. Tak tady můžu prostě po desetince jemně doladit. Tady u toho sádrokartonu to je to potřeba dolaďovat, takže dobrý, že tam ten klíč je po ruce. A takhle. Zapínání je dopředu, máčknete a zanoříte, tady je úchop. Fréza nemá uhlový nastavení jako ponorka, protože tady by to vlastně nedávalo smysl, že ten nástroj by zalízal do materiálu. Ještě co tady je, tak je tady tohleto, tato packa. Tak já ještě ukážu, jak jsem ten imbus tady vyndal. A tady, když to takhle povolím, tak s ní potom můžu jezdit nahoru dolů. Je to o tom, že když budu frézovat na té vodící liště, tak aby mi to k tomu sádrokartonu, jako je to ten rozdíl té vzdálenosti. Když byste s ním potom dělali bez lišty, tak si to trošičku zvednete a aby vám to zase vyrovnávalo tu vejšku. Tak, tam vidím ten imbus. Ještě co u té frézy dostanete, tak jsou tyhle ty ukazatele. A ty fungují tak, že si to takhle zacvaknu na lištu. A protože tady je vlastně je kraj frézování, a, nebo ani to ne, protože když tam budu těch 45 nebo 90 stupňů, tak podle toho, jak ho zanořím, tak se to blíží k tomu nebo oddaluje, ale tohle je vzdálenost osy toho nástroje. Jo, takže tohle je ukazatel na liště, dá se to takhle samozřejmě sundat, protože aby vám to tam potom nepřekáželo při tom frézování. Ještě věc, kterou jsem neřekl, tak při té práci je potřeba použít vysavač. Je to určitě nutnost, protože ta sádra je jako dost takový nešťastný materiál, který hodně práší, je hodně abrazivní a hodně by se to ucpávalo. Plus jde o to, že vy potřebujete to mít co nejčistší, protože tam jedete na milimetry, abyste si neprofrezovali ten papír, takže tam je potřeba, aby to bylo opravdu všechno čistý, takže hodně odsávat. Tak a jdem si to ukázat, jak to funguje. Krásně vyfrézovaná P-drážka. Já když ten sádroš takhle vemu a ohnu, tak mám to profrézovaný málo, takže víc.
tady máme takhle vyfrezovanou drážku. A takhle to můžu vohnout. A vlastně vidíte krásný roh. Jo, takhle je vidět, že máte krásný roh, nemusíte nic brousit, nic kytovat a prostě pěkně 45. Já když vyfrézu ještě jeden vedle. Jo, tak takhle uděláte krásný tvar. Myslím, že se to jmenuje nějak easy board a mně se ty, jako ten sádrokarton takhle dá i koupit, ale takhle si to uděláte rychlejš, levnějš a přímo na stavbě. Samozřejmě můžu to frezovat z druhé strany a pak tam mám ten tvar i složitější. Tak to je jedna věc této frézky, ale vy si k tomu můžete koupit ještě další nástroj, který je taky na ty sádrokartony určený. No. A tady máme tu frézu 90, ale dá se k tomu koupit i tyhle ty kotoučky. A ty potom fungují s tím, že když potřebujete udělat oblouk, tak frézujete těma dvěma kotoučkama, uděláte si drážky jeden vedle druhého a pak ten sádrokarton můžete vohnout do oblouku. Takže jdeme si nástroj vyměnit a ukázat, jak se s ním pracuje. Výměna toho nástroje je velice jednoduchá, jak to mám otevřený, tak v tu chvíli je i zaaritovaný nástroj, takže povolím. Vyndám i tu přílubu. Tak, musí to tam krásně sednout, což se mi teď povedlo. Chci ten dotáhnout. Jo, tady i vidíte, jak je důležitý to odsávání, protože ta sádra všechna by byla tady, jo, kdyby to dobře neodsávalo, takže to je důležitý používat ten vysel. Tak zamáčknu. Spane vyselovat, zepnu mašinu. Nějak moc nevyměřoval, ale tak už trošku vidíte, co to dělá. Takže když to teď takhle zlomím a máte prostě oblouk. Jo, zase bez kytování, bez nějakých dalších broušení a podobně, tak takhle vlastně uděláte oblouk. Jo, podle toho, jak daleko ty od sebe dáte, nebo já jsem tady udělal vlastně ty tři jsou daný, ale pak se to dá ještě udělat nejjemnějším způsobem a můžete takhle ten sádrokarton krásně vohnout. Tak, ještě jsme si neukázali, ještě k fréze je dodávaný tenhle ten kotouček. Ten funguje, když ho tam dáte, tak je jeden a ta fréza začne v tu chvíli fungovat skoro jako porodná pila, akorát, že s malým prořezem. Jo, tam je, dá se to použít na dřevo, nevím, jestli by člověk s touhletou průžitou byl tý sádře za dřevo, ale dá se to, ale teď jsem se setkal na stavbě, tak
že třeba ten sádrokarton nějaký tvrzený, nebo oni mi to vysvětlili nějaký jiný úplně materiál, nebo podobný sádrokartonu, ale používá se tak, tak ten jde zad nožem, tak v tu chvíli tohle to asi použijete. Jo, takže ten kotouček tam prostě jde dát. Tak, to je ohledně tyhletý frézky asi ode mě všechno. Když byste potřebovali vyzkoušet to na stavbě, tak se to dá domluvit, nebo přijdete na prodejnu, taky vám to můžeme předvést. Jinak, co jsem se bavil s těma sádrokartonářema, tak tohle pro ně je veliký urychlení práce. A v dnešní době, když se dělají takový ty LED osvětlení a vy tam potřebujete udělat takový jako patvar, tak ono to technicky moc ani jinak udělat nejde než tímhle tím způsobem. A tady je obrovská výhoda, že když pořídíte jednu tuhle tu mašinu, tak tohleto, ten tvar uděláte z desky za pár korun. Jo, když ono se to dá prý jako koupit, originál vyfrézovaný a slepený, ale ta deska potom stojí, já jsem to hledal třeba 300 až 500 za metr, což je samozřejmě drahý. Jo, tady z toho sádrokartonu, z té desky toho uděláte hromadu. Ještě z těch lišť, tak tohle je vlastně klasicky 1,60 m, ale dělá se i 1,10 m a tu jsem třeba teď na ten sádrokarton prodával, protože sádrokartonová deska má 2 metry, takže kolegové řešili, aby měli trošičku přesah. Takže z mé stránky všechno, děkuju za pozornost a někdy u dalšího videa, na shledanou.